Ahoj všichni, tady Kovy. Obsahu je stále víc a udržet pozornost je stále složitější. Alespoň to tvrdí experti. Je to tak. Jiným to řekni. Dva gaučoví minimálně. Proto existují titulky, prostřihy, zoomy, Subway Surfers v druhé části obrazovky. Hrál jsem už na základce Forever Cool. Pohyblivá kamera. O čem jsem to? Jo, udržet pozornost stále složitější. Obsah se tomu přizpůsobuje. TikTok, short, reel formáty nás prej úplně zničily. Je to ale pravda? Pojďme to zjistit. Tohle je moje první YouTube intro. Já vím, trochu dlouhý. Trochu delší. Bože, nekonečný, trvá 13 vteřin. Za tu dobu dneska projedete 6 TikToků, odešlete e-mail a ještě poslechnete půlku zrychleného podcastu. Doufám, že nejsem sám, kdo tohle dělá. Někteří si myslí, že nestíhám vnímat, co se tam říká. Nestíhám. Když jsem tady na platformě s bílým zobáčkem vlogu, tak ji říká moje babička, začínal, mluvilo se o prvních 15 až 30 vteřinách, které jsou klíčový. Namlsat diváka, vtáhnout ho do děje. I když teda nevím, jak tohle mohlo někoho namlsat. Mé tajné přání se vyplní. Temná minulost. Ty jsme NPC vesničku. Temná minulost. What the hell is that? Ale dneska nezaujmeš prvních 2 až 5 vteřinách. Další video je jenom o jeden swipe dál. Uspokojující. Nepřepínejte kanela. Pardon, Jolando, ale přepnout kanela ještě nikdy nebylo jednodušší. Soustředění se zkracuje. I proto stále více obsahu připomíná japonskou nebo americkou televizi. Těm jsme se dřív smáli, ty rámečky, titulky, odpočty, grafiky, který diváka drží stimulovaného. Ale samozřejmě ne všechen obsah. Stále jsou tu lidé vnímající dlouhé video eseje, povídací videa s minimem střihu, filmy, livestreamy, 2 hodiny podcastu nebo... Tak. Tohle? Co to pro boha je? To je nějaký ASMR vaření tohle, nebo co? Tak, Prostě fun cooking. Fun od slova funět. Každopádně ano, naše schopnost udržet pozornost, attention span, dlouhodobě klesá. Soustředění totiž zkoumají i skuteční odborníci. No dovol. Ale my máme gauč. Jako třeba doktorka Gloria Marx z Kalifornské univerzity. 20 let výzkumu ukazuje, že v roce 2003 bylo průměrné udržení pozornosti na obrazovce 2,5 minuty. Poslední roky je to jenom 47 vteřin. Jasný trend. Tohle už mi říkáme 30 let. A tak a přichází multitasking. Scrollujete u filmů, na YouTube během videa projíždíte komentáře, učtení nevydržíte a podcasty zrychlujete. A ještě u nich pro jistotu uklízíte a vaříte zároveň, jinak máte FOMO z nedostatečné produktivity. Co za to může? Zmiňují se smartfony, sociální sítě a hlavně jedna konkrétní. Za to může TikTok. Je to tak. TikTok vystřídal Kalouska a je jen těsně před Fialou a Babišem v tabulce, kdo za všechno může. V případě soustředění to ale má něco do sebe. Skloňuje se TikTokizace. Podobně jako fašizace nebo trepanace, to není nic hezkýho. TikTokizace platformy. Abyste používali TikTok, nemusíte používat TikTok. Vysvětlím. Na YouTube máte Shorts, na Instagramu Reels, na X i Facebooku taky konzumujete krátký obsah v nekonečném feedu, jenom se to jmenuje trošku jinak. TikTokizace, dlouhý obsah. Trendy z krátkých videí se rychle propisují i do těch delších. Úvod vás dynamicky vtáhne. Taylor Swift a Dada Patrasová mají beef! Jak se tohle stalo? Pojďme se podívat! Jen abyste se po 12-minutové obkecávací omáčkové hypnoze s cílem vás udržet soustředěné dozvěděli něco ve stylu: o co teda jde? Taylor má ve svém songu Love Story Julie, ale tu měla původně Dada, Žížalu. Kdyby se tyhle dvě znali, je z toho určitě hodně velký drama. Přidej odběr pro další nesmyslné zajímavosti. TikTokizace mozek. Neustálý přepínání má vliv na naši kognitivitu, vnímání i emoční prožívání. Říká se tomu TikTok brain. TikTok brain. Have you heard of this? Now we have TikTok brain. What is TikTok brain? Hodně zjednodušeně, tohle konstantní scrollování, který bombarduje naše receptory dopaminem, nakonec působí, že už nám nic nepřijde vzrušující. Ten sprint TikToků, shortů, reelsek je pro náš mozek normální, ale tím pádem všechno okolo je najednou strašně pomalý. Tak.
Dobře, něco je fakt objektivně strašně pomalý, ale najednou nás nudí i to, co nás dřív bavilo. Delší filmy, texty, konverzace. A upřímně, i tohle video. Stejně jako konzumace sladkýho, pití kafe, sledování porna, sex, drogy a chlast, se i užívání sítí může vymknout kontrole. Kontrolní otázka, šoudruži. Co se stane, když kontrolu ztratíme třeba v cukrárně? Já vám to řeknu přesně. Přejíme se, je nám špatně, věřte, já to znám velmi dobře. Když se přejíme sítí, které jedou na našich emocích, tak je nám taky špatně. Nastat může anhedonie, emoční otupění, neschopnost prožívat kladné emoce a city. A co hlavně? Horší soustředění, protože všechno je najednou nuda. Tak, pánové, co s tím uděláme? Nějaký nápady? Je čas klidu. Co třeba the dopamine detox. Dopamine detox. Dopamine detox. Dopamine detox. Detoxing. Dopamine detoxing. Is that legit? Does it work? Dopaminový detox. V posledních letech nebyl na popularitě, ale je to takovej recept z babicovy kuchyně. Trošku takový... Když už nevíte, co byste, tak si to uděláte. Z dopaminu se stal skoro mediální záporák. Přitom je to prostě neuropřenašeč. Přenáší vzruchy, přirozeně v nás vzniká. Podobně jako touha kliknout na tlačítko odběr. Blížíme se k milionu, pardon. Já jsem neudržel pozornost. To je moje vnitřní touha. Budu rád, když ho přidáte. Dopamin má dopad na pohyb, motivaci, plánování nebo třeba i kojení, takže zbavovat se ho úplně, což je fakticky nemožný, je jako chtít vykopat z vaší zahrady všechny saláty s vírou, že zmizejí slimáci. Vedle přitom máte tři další záhony dobrot. Teďka je čas špičatého zelí. Jasně, určitě pomáhá na chvilku získat odstup, srovnat hladinu dopaminu, systém odměn, odpočinout si od sítí. Ale jako u každého detoxu, když po týdnu půstu naskočíte zpátky do zajetých kolejí, je to dočista k něčemu. Ale takhle, nemusí to být úplně jako dočista. Nemusí, ale je dočista. Důvod nesoustředěnosti není jenom TikTok, jenom dopamin. A to dneska ani nemluvíme o tom, kolik je mezi náma lidí s vrozenýma poruchama pozornosti. Je to prostě celý trochu složitější. Nebudeme se pouštět do žádnej větších akcí. Zkusím tak zmínit aspoň pár technik, které na lepší soustředění fungují mně. Spánek. Přijde mi, že to je takový klíč ke všemu. Dělal jsem o něm celý video, takže můžete mrknout. Prostředí. To je důvod, proč mám tohle studio. Místo, kam chodím pracovat, soustředit se a doma potom relaxuju. Přijde mi, že je to vlastně jako když chodíte studovat do knihovny. Že jste obklopený lidma, kteří taky studujou, což vás nerozptiluje a pak se soustředíte o trochu líp. Nerušit. Pro moji práci je klíčový se dostat do flow. To znamená, že když píšu scénář, tak neexistuje nic jiného. Klidně 6 hodin v kuse, neodpovídám, nezvedám hovory, nekontroluju mail a všechny notifikace vyřeším až potom najednou. One tasking, nebo nevím jak to říct, prostě opak multitaskingu, kde se snažím vždycky soustředit jenom na jednu věc a pak na tu další. TikTok. Já vím, má i delší videa, edukační obsah, ale pro mě je to jediná síť, u který absolutně ztrácím kontrolu. Jdu tam na 10 minut a po hodině vůbec netuším, co se stalo, furt na něj koukám. Navíc mě přijde, že je hodně pasivní, někdo vám servíruje obsah a vy ho jenom konzumujete. Takže to je důvod, proč ho možná nepoužívám tolik. Hudba. To mi funguje hodně. Mám track, který poslouchám vždycky jenom, když se potřebuju soustředit. Takže v tu chvíli ten mozek ví, že na čase se sepnout, hraje právě teď. Může to být playlist, album, cokoliv. Delayed gratification. V češtině opožděné uspokojení. To zní stejně hrozně jako funící vaření. Znamená to ale, že to scrollování Xbox, sladký dort, kafe si dám až za odměnu. Po dokončení toho, do čeho se mi moc nechce, takže nejenže pak mám radost, že to, co bych jinak dělal jako prokrastinaci a cítil se u toho provinile, dělám fakt jako relax a odpočinek, ale zároveň vím, že jsem udržel tu kontrolu, že jsem si to dokázal na chvíli odepřít. Takže co říct, počkat! Jen jsem chtěl říct, že i pro mě je soustředění občas velká výzva, proto... Budu rád, když napíšete do komentářů, co pomáhá vám, protože to může pomoct dalším. A když dáte like a pošlete video dál, uděláme to velkou radost. Loučí se s vámi Koby a nazdar zase příště.